Strana 12, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte čísla chybějící v řadě. Tak se dívám na tu první řadu 6, 60, 600. Tohle snad vypadá, že ta řada bude pokračovat. Tady se nedá nic moc sčítat, odčítat. Tohle vypadá, že to je 6, 6 s 0, 6 s 2 nulama. Že by 6 tisíc, jsou 3 nuly a 60 tisíc, no uvidíme. Tak, tady druhá řada. 350, 390, 430. Tohle vypadá na nějaké počítání. Takže 350, jak se dostanu na 390? Plus 40. Funguje to i tady? 390, ano, plus 40, no tak to použij. Takže plus 40, to je 470 a plus 4510. Tak, další řada. Tisíc šedesát, tisíc sto šedesát, Tak to tady vypadá. Tady nám přibyla jedna stovka. Tady nám ještě přibyla další stovka. Tak budu pokračovat. Tisíc třista šedesát, tisíc Podívám se na řešení. Výborně. Hm? I tu první řadu jsem odhadnul. Bezva. Tak, teď jsem... Počítal já, a teďka vy. Jsou tady tři řady, vy si přerušte video, zkuste ty řady doplnit a přijďte na to, jaká je v nich zákonitost. Takže vypínáte video teď. Tak, zapnuli jste znovu video, jste zvědaví, jak to, jaké je řešení. Tak, já jsem ho hnedka otevřel, takže co se dělo tady nahoře? No, takže tady to bylo stále minus 100. Ano. Tady, co se tady dělo? Tady se ubíralo 50. Stále, výborně. No a tady, No tohle bylo něco podobného jako s, téma, s tou šestkou, akorát obráceně. Takže 120 000, 12 000, 1200 a potom o jednu nulo méně, 120 a bez nuly 12. Tak, bezvadný, takže jste, vy, pokud jste vyřešili další tyhle ty logické řady, tak už dokážete odhadnout, jaká je zákonní nějaké matematické řadě.